Prodal, jo, fotík. Topolánek se domluvit s Lidovským, jak by mohl odejít Čunek. Premiér to uvedl v České televizi. Dodal, že nechce svým rozhodnutím ohrozit koaliční smlouvu. Včera večer pokousali dva Rottweileři 21letou ženu. K útoku došlo ve Starém Besci, když žena psy, kteří patří jejímu otci, krmila. Kvůli zraněním ztratila asi 3 litry krve. Hasiči na Vysočině včera likvidovali 11 požárů vzniklých pálením trávy a klestí. Podle hasičů lidé podcenili suché a mimořádně teplé počasí. Severně od Bagdádu se srazily 2 havarovaných strojů dalších 5 zranilo. Podle velení americké armády nešlo o útok. Boj o titul v hokejové extralize opět splnil stadiony. Playoff extraligy přilákalo v průměru přes 8 000 diváků na zápas. Oby! Poslední kon. To stačí. Tolik čeho? Juhu. Tabák.